Dobrý den, je tady opět horké téma. Jediným velkým tématem současnosti je finále prezidentských voleb. Oba tábory se pochopitelně předhánějí v podpoře vlastního kandidáta. Zůstane nakonec na hradě Miloš Zeman, anebo se budou tisknout nové známky s Jiřím Drahošem. Naším hostem je poslanec sociální demokracie Jaroslav Foldyna. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pane poslanče, začněme na úvod u vaší domovské poslanecké sněmovny. Co říkáte na to dění? V posledních dnech vláda důvěru nezískala a prakticky obratem se začalo jednat o druhém pokusu. No, tak jsem se, že se mě budete ptát na ty známky, jestli budeme teď místo Zemana volizovat Drahoše, ale dobře, pojďme tak. Co se týká té vážnější otázky sestavování vlády, já si myslím, že ten první pokus byl opravdu pokusem na nečisto, slovy pokus. Čili ten výsledek byl dopředu dán asi tím, jak se to připravovalo. V této chvíli si myslím, že to je mnohem sofistikovanější přístup. Už jenom účast samotného pana prezidenta v parlamentu, jeho velmi sofistikovaná řeč, která byla strukturovaně postavená směrem k poslancům, jasně ukázala určitou strategii toho vyjednávání. Čili i v této řeči bylo cítit z toho, že to jednání důležitější a vážné bude v tom druhém kole. A já jsem přesvědčen, tak jak to cítím a slyším i v zákulisí, že ty jednání prochází nějakým racionálnějším vývojem, jak odhnutí ano, směrem k sociální demokracii, takže já jsem optimista. Jinými slovy, dáváte velké šance tomu, že na druhý pokus to vyjde? Já jsem skoro téměř jistý, že to vyjde. A nejpravděpodobnější varianta, kdybyste si měl tipnout v tuhle chvíli účast ČSSD ve vládě a podpora KSČM? Je to otázka toho vyjednávání některých priorit a některých věcí, které pro ČSSD v této chvíli, tak jak já to vím, jsou prioritní. To znamená, sociální demokracie říká, že ve vládě nebude nikdo trestně stíhán. Samozřejmě jsou věci, které se tyto věci dají eliminovat, jak ministerstvem spravedlnosti, ministerstvem vnitra a nějakými dalšími. Takže je to všechno o jednání. Jsem přesvědčen, že k nějakým závěrům dojde. Myslím si, že ta racionalita té minulé koalice se velmi osvědčila, takže dávám velkou šanci tomu, že ve finále dojde k nějaké dohodě a že sociální demokracie bude jedna z těch koaličních partnerských stran nebo bude se spolu podílet na tom vládnutí. Abych vás nesklamal, tak teď tedy to olizování známek, jinými slovy prezidentská volba, její finále, stanovisko sociální demokracie oproti té situaci před 5 lety není vůbec jednoznačné, nebo se nezaregistroval, že by bylo vůbec nějaké? Sociální demokracie po tom knockoutu ve volbách, z kterého se ještě bohužel nevzpamatovala, ale směřuje už k těm vzpamatováním, ona totiž má před sebou ten sjezd, tak jako je takové stanovisko chytré horákyně, kdy si to sociální demokracie uvnitř ani navenek nechce rozházet s těmi a s těmi, tak on tak vypadá, že ta společnost je přibližně na půlku rozdělená, takže i v té sociální demokracii půlka fandí panu Drahošovi, půlka fandí Miloši Zemanovi, já se patřím znatelně k té půlce, co fandí Miloši Zemanovi. Takže víte, myslím si, že větší část voličů sociální demokracie, tak jak to vnímám ze svého regionu, jak to vnímám od straníku, my dokonce máme usnesení konference, to znamená, to není jenom o Jaroslavu Foldynovi, ale to je o nějakých dalších lidech, kteří v té sociální demokracii léta jsou, tak mi dali mandát, že to můžu říct. Já to můžu. Ústeckého kraje. Okresní organizace v Ústeckém kraji, děčínská okresní organizace jasně deklarovala na své konferenci, že podporuje Zemana. Čili my vnímáme to, že většinový volič sociální demokracie podporuje Miloše Zemana. Když se podíváte na výsledky v Karviné, kde sociální demokracie vyhrála volby komunální, myslím, že tam měli 38%, byl tam náš primátor, tak dneska tam Miloš Zeman má přes 60%. No tak prostě to jsou voliči sociální demokracie a buď s nima budeme komunikovat, anebo budeme dělat, že o tom nevíme. Takže já a jsem rád, že třeba i můj kolega Hanzal, poslanec a někdejší primátor Karviné, to vnímáme velmi pozitivně a říkáme srozumitelně, co si myslíme. Oproti tomu
ve čtvrtek tři vaši sociálně demokratičtí hejtmani, pan Bernard z Plzně, pan Netolický z Pardubic, pan Štěpán z Hradce Králové, podpořili Jiřího Drahoše v prezidentské volbě otevřeně rozesláním tiskových zpráv novinářům. Dá se tedy říct, že, jak jste o tom mluvil na začátku, že to je prostě ta různost názorů a vy to proti tomu nic nemáte? Já vůbec jim to nemám za zlý, já si z toho spíš trošičku dělám, snažím se toho komentovat vtipně. Pan kolega inklinoval například k paní Albrightové, ta je známá jako balkánská řeznice, tak jsem, nejsem překvapen. Pan Netolický, pardubický hejtman se fotil s paní Albrightovou, to bych se nechtěl fotit ani po smrti, přiznám se. Tak sociální demokracie je teda v tomto barevná. Škoda, že jsme nebyli barevní před volbami trošičku, že jsme byli takový jednolitý, že jsme dostali jen těch pár procent, možná by nám to pomohlo. Nevyčítám jim to. To znamená, že vlastně vy jste na druhou stranu patřil spolu s dalšími kolegy, Michalem Haškem, Jiřím Zimolou, Karlem Šplíchalem a dalšími, naopak těm, kteří jste v rámci té diskuzní platformy Zachraňme ČSSD podpořili Miloše Zemana. Takže to vnímáte, takže prostě je to rozdílné. Jednoznačně, je to rozdílné. Co se týče možného výsledku toho finálového souboje, samozřejmě jako vždycky a běžně se objevují průzkumy, jak by to mohlo dopadnout. Teď v posledních dnech jich bylo několik, které říkají, že ve druhém kole má větší šanci na vítězství Jiří Drahoš. A to patrně i díky tomu, že naprostá většina ostatních neúspěšných kandidátů z prvního kola se postavila za Jiřího Drahoše. Dokonce pan Horáček mu dal k dispozici své billboardové plochy, dal mu k dispozici svůj PR tým a tak dále. Má to už Miloš Zeman prohrané, myslíte? Tak podívejte se, ty průzkumy ovlivňují výsledek voleb do jisté míry, se snaží ovlivnit, takže vidíte, že těch většina těch průzkumů, těch mainstreamových médií jasně ukazuje pana Drahoši, že to teda vyhraje a tak dále. Takhle to ukazovali například v Americe paní Clintonovou s panem prezidentem Trumpem a výsledek byl opačný. Před minulých prezidentských volbách jasný favorit byl Karel Schwarzenberg. Výsledek, já si myslím, že ten rozumný úsudek českých občanů, rozumný úsledek lidí, kteří volí nejenom Miloše Zemana, ale volí české národní zájmy, tady je jednoznačný. Čili oni mají strach z toho, že ti, co zatím nepřišli k volbám, v severních Čechách to bylo téměř 60% lidí, co nepřišlo, tak teď se zvednou a půjdou volit české národní zájmy a to je volit Miloše Zemana, takže já jsem přesvědčený, že v tom druhém kole, když uděláme všechno pro to, aby jsme přišli k volbám a lidé přišli k volbám, tak jednoznačně na hradě zase bude člověk, který hájí české národní zájmy. Trošku nečekaným vývojem, nebo možná pro některé neočekávaným, co se týče kampaně před tím druhým kolem, jsou prezidentské duely, protože zprvu se zdálo, že nebudou vůbec žádné. Nakonec po prvním kole Jiří Drahoš vyzval Miloše Zemana k účasti v debatách s ním, což Miloš Zeman přijal. Nakonec řekl, že přijal nabídku 4 televizních stanic. Pan Drahoš řekl, že stačí 2. Že především Česká televize, která je zárukou objektivity a nestrannosti. Není to zbytečná přetahovaná o to, jestli budou 2 debaty, jestli budou 4? Tak i v těch demokratických státech, kde probíhají volby stejným způsobem jako u nás, tak ty debaty a duely rozhodují v zásadě ty volby. Ve Spojených státech jsou to klíčové záležitosti. Někdo říká, že bude objíždět regiony jenom proto, aby se vymluvil, že nechce jít do těch duelů, které sám. To je zrovna případ pana Drahoše. Pan Drahoš říkal, já chci Miloše Zemana, tak Miloš Zeman na to přikývil, pan Drahoš otočil a říká, budu objíždět regiony. Kdo dělá politický marketing nebo jakýkoliv ten větší marketing přeci ví, že kdyby obešel x měst, tak nenavštíví za jedno odpoledne 500 000 obyvatel. Prostě to nepřijde, to se vám nikdy nepodaří. Když to v té televizi, v té debatě, jsou to téměř miliony, nebo někdy jsou to miliony, když je to tak zajímavá debata. Čili z politického marketingového hlediska je televizní debata klíčovou věcí. No a pan Drahoš má z těchto debat samozřejmě přirozeně strach a o nestrannosti České televize. Já si myslím, že bychom se v této chvíli nemuseli ani bavit. Každý ví, odkud vítr fouká. Česká televize v žádném případě není nestranná.
nestraná. Ona se jenom tváří, ne, že je nestraná, protože dostává ty veřejné, ty peníze z veřejného sektoru, takže ona se tváří, ale je zapikolovaná, je úplně někde jinde. A proč si myslíte, že by Jiří Drahoš měl strach z debat s Milošem tak Zemanem? Je, pan Drahoš je vědec, já nepopírám, že to je velmi slušný člověk zřejmě, nebo určitě je to velmi slušný člověk, ale v životě nebyl v politice. Prostě tady v této chvíli a v této zemi nejde o to, kdo je Jiří Drahoš. V této chvíli těm, co to zosnovali a stojí v pozadí, jde o to, aby nebyl Miloš Zeman na hradě. Aby v české politice odešel člověk, který u výkonu své funkce přemýšlí a hájí především nikoli zájmy úzké skupiny lidí nebo politické zájmy nějaké skupiny, ale zhájí české národní zájmy. A občané to vnímají, cítí, proto ta podpora. Podívejte se, když se podíváte na tu mapku po prvním kole, tak vidíte tu Prahu prostřed a kolem ní vítězství Miloše Zemana. Takže oni se mobilizují, jako se mobilizovali křižáci proti husitům samozřejmě a husitě je vyflákali. Že jo? Tak já jsem přesvědčený, že my ty husitské tradice podržíme, že ta česká veřejnost se nenechá ošálit a ať si tady v Praze dělají, co chtějí. Já si myslím, že to nebude podstatné. Ve druhém kole, když přijdou lidé k volbám, když si uvědomí, že je nutné se zvednout a jít k volbám, volit české národní zájmy, budou volit Miloše Zemana a bude to dobré. Stejně jako před 5 lety, asi to bylo i očekávatelné, se do, byť tedy nepřímo do předvolební kampaně, ale do těch veřejných debat zapojují některá média, jednotliví novináři, v jiných případech třeba i celá vydavatelství a přímo podporují jednoho kandidáta a špiní toho druhého. Myslíte, že to může ovlivnit výsledek voleb, nebo že to může ovlivnit voliče? Může to ovlivnit voliče, ale vždycky zdá se mi, jako by byli nepoučitelní, že to může ovlivnit voliče právě v opačném slova smyslu. A to jsem zase sledoval ten vývoj voleb ve Spojených státech, kde stejné ty šorošovské kliky financované útočily na toho Trumpa. Čím víc na něj útočili, tak víc Američané uvědomili, koho mají volit a ten výsledek byl jasný. Takže já jsem rád, že tady nenechají nič suchou na Miloši Zemanovi v těch mainstreamových médiích, v té mainstreamové televizi. Podívejte se, vysmívají se člověku, že je nemocný. Není to pravda. V Americe žádný Američan by se nesmál Rooseveltovi, že jede na vozíku. Žádný slušný Američan. Roosevelt byl součástí koalice, která porazila Hitlera, přestože byl na vozíku, protože měl hlavu a uhajoval americké národní zájmy. A národní zájmy tehdy toho demokratického světa, který byl. Čili i ten Miloš Zeman se svojí nemocnou nohou má zdravou hlavu. Takže to záminka podle vás těch kritiků? Je to jednoznačně, je to součást toho útoku na toho člověka, je to starý, nemocný člověk. No kdyby byl tak starý a nemocný, tak se pánové a dámy nebudou tak namáhat a počkají si. Nicméně oni vědí, že to je jediný člověk v zásadě, který říká, co si myslí, obhajuje to, proč šel do těch voleb a to jim samozřejmě vadí, takže chtějí odstranit. On nikdy nespochybnil. Tady se hraje pořád ta ruská xenofobní písnička, ta protizáp. To není pravda. Miloš Zeman nikdy za celou dobu své kariéry politické, ale funkce prezidenta, nespochybnil Euroatlantickou alianci, naše závazky. Já nespochybňuji tyto závazky. Nicméně pan prezident často hovořil o politických rozhodnutích a já si myslím, že to je součást partnerství v těchto koalicích a tomu vyčítají tyhle ty kývalové, co jsou tady. Čili prezident Zeman je proatlantický, proeuroatlantický, je proevropský, jednoznačně je proevropský. Nicméně není, ta Evropa není paní Merkelová s panem Macronem a miliony migrantů, které k nám oni pouštějí. Pan prezident o tom přemýšlí, stejně jako o tom přemýšlí celá V4, stejně se snaží o tom přemýšlet. Jak ta vláda, která odešla, můžeme jí vyčítat všechno možné, ale toto ne. Čili zase prezident vadí Miloš Zeman, přemýšlí v těchto věcech. A kdybychom teď na chvilku nechali Miloše Zemana stranou a podívali se na Jiřího Drahoše, vy jste několikrát zmínil spoustu důvodů, proč by podle vás Miloš Zeman měl být znovu prezidentem, ale když se podíváme na pana Drahoše, skutečně by vadil, nebo proč je tak nepřijatelný pro vás? Tak zaprvé
ti, co hledali, našli někoho, co by nevadil. Já jsem nevím, do jaké víry je autentický ten citát Václava Havla, který se teď objevil na internetu, že se děsí Václav Havel toho, že se objeví nějaký profesor egyptologie, který bude zvolen především proto, že nemá, že nikomu nebude vadit. Jako. A ono to tady přišlo, nevím, jestli opravdu je to autentický. Je to z rozhlasových hovorů z roku 98, tak skutečně pan, jsme to tady, dohledali. Tady konečně můžu jednou zase za dlouhou dobu říct, že pan prezident Havel měl v této chvíli pravdu, takže našli si pana Drahoše, slušného člověka. Podívejte se, i kdyby náhodou byl zvolen, já tomu nevěřím, ale musím říct, já ani moji kolegové nebudeme zpochybňovat to, že byl zvolen, nebudeme tady být s červenýma kartama. Bude to český prezident, bude to prezident a reprezentant, čili budu se k tomu chovat, nemusím s ním souhlasit a budu se chovat. Je pravda, že tady se objevilo celá řada hodně ostrých výroků na adresu Miloše Zemana, nejen poslední době a za celých těch 5 let, ale kdybych tady jenom vybral a možná a nejen na adresu pana Zemana, ale i na adresu jeho voličů, což byly v poslední době třeba výroky pana Mitrofanova, který řekl, že kdo volí Zemana, není občan, anebo názor Tomáše Halíka, že kdo bude volit Zemana, protiví se zájmům České republiky. No, i od pana Halíka slovo zájmy České republiky, to je kuriozní záležitost, to mi nějak nejde dohromady. Pan Halík pohrdá občany České republiky, dává to jednoznačně najevo, je to součást nějaké elitářské skupiny, takže já myslím, že i čím víc nechají mluvit pana Halíka, čím víc ho nechají plivat na ty neobčany, čím víc my budeme, my miliony těch bezejmenných lidí budeme pro ně neobčany, tak tím horší bude pro ně výsledek. My k těm volbám půjdeme a my je porazíme. Blížíme se pomalu k závěru. Pokud jde o současnou hlavu státu a těch 5 let výkonu prezidentského mandátu, jak byste je zhodnotil? Tak pan prezident nebyl nebyl člověk, který chodí k pomníkům, kladl věnce a tak dále, ale aktivně vstupoval do těch našich procesů politických a událostí v rámci té země. Bylo tam vidět, že to je zkušený politik, je to někdejší velmi úspěšný premiér, řekněme jeden z nejúspěšnějších polistopových premiérů, takže jeho přínos pro tu atmosféru v té společnosti byl velmi významný. Byť pro někoho zase říkám, byl kontroverzní v některých věcech, ano, protože oni to měli nalajnovaný jinak, ten Miloš Zeman jim to překazil, to je mrzí, takže v té vnitrostátní politice byl velmi aktivní, jezdil mezi lidi do regionů, chodil na zasedání vlády, protože je zkušeným politikem. V zahraniční politice samozřejmě ta orientace všech azimutů. To je jedna věc. Prezident se stal takovým diplomatem České republiky a snažil se vrátit Českou republiku tam, kde jsme byli zbytečně politicky odejti nebo jsme odešli. Takže on prosazoval politicko-ekonomické zájmy této země azimutem na všechny strany. To vůbec není pravda, že to je jednostranná východní čínská. To jsou takový smutný nepravdy, když mi jeden novinář říká, podívejte se, pane Foldino, zkušenosti s Ruskem. Já nevím, jaké má pan novinář zkušenosti s Ruskem. S tím Sovětským svazem to bylo velmi zkomplikované. Nicméně, kdybychom měl vysávět z toho, jaké jsem měl kdy zkušenosti a prošel jsem se po Terezínském hřbitově, po tisících hrobů, tak bych v životě nemohl jít do Německa. To jsou bláboli. Pan prezident se nikdy takto nechoval. Choval se vždycky objektivně. Říkám, je to politika všech azimutů. Já ho hodnotím dobře. A poslední otázka. Má ještě v naší zemi co nabídnout? Neměl by si odpočinout, jak mu někteří doporučují? Tak v naší zemi, když vidíte, jak se sestavuje vláda, ten politický diskurs, který tady probíhá, tak člověk především v politice tak rozvážný a zkušený z pozice, kterou mu druhá volba a postavení prezidenta dává, tak je velmi významný k uklidnění té situace a k hledání východisek, tak já si myslím, že má. A v té diskuzi, která se na nás valí v tom globálním světě, v té Evropě, která Evropa Merkelovsko, to, když se podíváte, Merkelová a Macron, ty věci, které na nás se chrlí z Evropské unie, tak pan prezident je a vždycky to říká, chce být součástí Evropy, ale ne za každou cenu.
Čili ta diskuze je také důležitá a je potřeba, aby tady byl taková silná osobnost, takže myslím si, že to je důležité. Já vám děkuji za odpověď na poslední otázku a mějte se hezky. Taky děkuji. Na shledanou.